Dobrý den. Vítám vás u webináře o ochraně dat a zabezpečení v online prostředí. Mé jméno je Andrea Hurichová a jsem Google certifikovaný trenér pro online security a safety. Dneska vám poradím v následujících oblastech. Seznámíme se s běžnými riziky na internetu, povím vám něco více o ochraně uživatele a zajištění bezpečí v online prostředí a také si povíme více o ovládání nastavení ochrany soukromí. Co jsou běžná rizika na internetu? Určitě se někteří z vás s těmito riziky už setkali. Například jste si třeba i googlili to, jak zjistit, jestli jste napadeni hackery, nebo že potřebujete najít váš odcizený telefon, že se snažíte vlastně zjistit, jestli vám někdo neodcizil identitu. To jsou všechno otázky, které souvisí právě s bezpečím na internetu a s ochranou vašeho bezpečí. Nebezpečí, které vás může potkat, tak to se vyskytuje v podobě virů nebo takzvaných malvérů. Jak malvéry rozpoznáte a co to vůbec malvér je? Malvér je program, který je určený k poškození vašeho počítače nebo dokonce k odcizení vašich dat. Pokud si řekneme takový běžný typ malvéru, tak to se nazývají třeba ransomwary nebo trojské koně. Většinou jsou rozpoznatelné tak, že vám například přijde e-mail a ta e-mailová adresa odesílatele je nerozpoznatelná. Lépe řečeno, vy ji nemusíte vůbec znát, nekoresponduje s jménem odesílatele. Takže na to si určitě vždycky dávejte pozor. Také pokud, dejme tomu, tělo e-mailu říká něco, co vám není moc známé, nebo lépe řečeno si ani neuvědomujete, že jste si třeba objednávali něco takového, tak na to taky pozor. Obzvlášť třeba, když tam píše i nějakou částku v penězích. A za třetí, tak může mít malware například hodně podbízvé přílohy, které neočekáváte. A určitě nedoporučuji na ně klikat, protože právě když na ně kliknete, tak vám můžou dát ten vir do počítače. Co je nejlepší tip k ochraně před malwarem, tak určitě počítači software by měly být aktualizovány. Každý soubor před stažením tak si důkladně prověřte. Některé e-maily samozřejmě, než otevřete ten soubor, tak i nabízí takovou antivirovou ochranu. A doporučuji používat i placené a důvěryhodné antivirové softwary, které udělají tu práci za vás a řeknou vám, jestli ten zdroj nebo ta příloha například jsou bezpečné nebo ne. Další typ nebezpečí, co na vás může číhat na internetu, tak je takzvaný phishing. Phishingové útoky se pokouší odcizit vaše osobní údaje či peníze a nebo se vás snaží přimět, abyste nazdíleli vaše osobní údaje, abyste si stáhli virus a ten napadne opět váš počítač. Pokud si dáme příklad phishingu, tak tady například můžete vidět, že většinou zase e-mailová adresa odesílatele je dost nerozpoznatelná, nedůvěryhodná. Samozřejmě můžete si říct, že customer service, takový zákaznický servis, může existovat u PayPalu, ale dejte si dohromady potom to, jestli tam jsou, dejme tomu, i nějaké další informace, které vám jsou neúplně známé nebo můžou být podezřelé. Rozhodně bych si třeba i vygooglila nebo dala v dalším okně ve vyhledávání, jestli opravdu taková adresa existuje, to znamená, že si ji skopírujete a řeknete si, jestli opravdu patří k té firmě PayPal. Dalším znakem může být žádost o aktualizaci nebo opětovné zadání osobních či bankovních údajů. Na to pozor, určitě pokud vám píše, dejme tomu nějaký zákaznický servis nebo zase adresa, kterého vůbec neznáte a rovnou v tom e-mailu vám píše, že byste měli se zadat do služby s vaše osobní údaje nebo znovu napsat nějaké vaše bankovní spojení, tak na to pozor, nikam nezadávajte nikdy tyto údaje, protože jsou citlivé někomu, koho neznáte a hlavně ne ani přes e-mail. No, další třetí věc, tak vždycky v těch e-mailech může být i podezřelé tlačítko s odkazem. Nemusí to být příloha, ale může to být přímo do toho e-mailu vložené tlačítko, tak na to taky neklikejte, protože to většinou může právě spustit stahování viru do vašeho počítače. Takové doporučení nebo i zábava pro vás a trošku ověření vašich znalostí, tak doporučuji si podívat na adresu phishingquiz.withgoogle.com, kde si můžete sami udělat takový znalostní test, jestli byste se dokázali ubránit phishingu nebo byste se stali terčem. Takže tady podívejte se na adresu phishingquiz.withgoogle.com a tam si to můžete sami vyzkoušet.
Jaké jsou nejlepší typy k ochraně před phishingem? Tak vždy prověřujte podezřelé adresy, URL a odkazy. Ne, že na to hnedka kliknete, ale vždycky se teda podívejte třeba v dalším okně ve vyhledávání, jestli opravdu je to něco, čemu můžete důvěřovat. Dávejte pozor na předstírání identity a zejména opravdu nezdílejte přes vaše e-mailové adresy žádné vaše osobní údaje nebo bankovní kontakty, pokud to není vyloženě od ověřeného zdroje. To může být také hodně podezřelé a určitě nedoporučuji na to klikat, jsou vyskakávací okna, které vám můžou slibovat nějakou odměnu, výhru, dárek, že jste se stali tisícátým prvním zákazníkem a když kliknete na tento odkaz, tak vám dáme ještě 100 korun navíc k nákupu. Určitě na tohle nereagujte, protože je to zase další možnost toho, jak se vám dostat do počítače nebo do našeho mobilního zařízení a ukrást vám data. Teď se dostáváme k části, jak být na internetu v bezpečí. Je plno typů a plno nástrojů na ochranu v online prostředí. My si každý z nich projdeme, ale týká se to tedy opravdu silnějšího hesla, dvoufázového ověření, zabezpečení zařízení, aktualizace softwaru a bezpečného prohlížeče. Pokud si řekneme něco více k silným heslům, tak určitě je důležité, že nebudete mít identické a totožné heslo u každého přístupu nebo u každé služby, ke které heslo musíte využít a použít na internetu. Určitě si to obměňte, heslo musí být jedinečné. Měli byste použít řadu slov, velká, malá písmena, čísla. Mělo by být dlouhé. Většinou se doporučuje minimálně 8 znaků, já doporučuji určitě více, protože takhle by vaše heslo mohlo být ještě více nezlomitelné, aby se vám někdo nevkradl do vašich soukromých věcí. A určitě doporučuji nepoužívat osobní údaje ani běžná slova, protože to je to první, co hacker nebo jakákoliv jiná osoba zkusí využít. Co dneska hodně služeb nabízí, ať už je to e-mail od Google nebo i nějaké další třeba sociální sítě nebo bankovnictví, tak určitě nastavení telefonního čísla pro obnovení a sekundární e-mail. To znamená, že když zapomenete heslo, tak vám ještě může přijít nějaký kód na vaše telefonní číslo, nebo poslat nové heslo třeba i na sekundární e-mailovou adresu, kterou jste zadali při nastavování vaší e-mailové schránky nebo jakékoliv jiné služby. Samozřejmě tím, jak dneska hodně systémů chce hesla a další údaje a přístupy, abyste měli vy osobní váš prostor nebo osobní interface různých aplikací, tak těch hesel je hodně moc. Ale Google nabízí v prohlížeči Chrome integrovaný systém správce hesel. Ten vám pomůže uložit, zabezpečit a spravovat uživatelská jména a hesla, abyste je měli k dispozici, kdykoliv je budete potřebovat. A je to vlastně, když půjdete znovu na web, který často nastěvujete, tak Google, pokud mu to dovolíte, tak si bude pamatovat vaše přihlašovací údaje a vyplní k ním rovnou a spáruje i heslo. Na správu těch hesel a správce hesel se můžete podívat na adrese passwords.google.com. Co ještě doporučuji jako takový tip, kde si můžete ověřit, jak bezpečné máte heslo, tak si dejte do Google How secure is my password v angličtině, jak bezpečné je mé heslo. Vyjede vám webová stránka, na kterou když kliknete, tak přesně tam vyplníte vaše heslo a ukáže vám to, jak dlouho by zabralo nějakému hackerovi, kdyby chtěl prolomit to vaše heslo. Takže určitě si to vyzkoušejte, já jsem zvědavá, jestli tam budete mít triliony, biliony, anebo třeba pár let. Tam je potom určitě dobré, abyste si zvážili, jestli to heslo nechcete obměnit a obnovit a nějak změnit, pokud byste tam měli opravdu třeba jenom desítky let a ne triliony, biliony let. Jak se můžete ještě bránit před hackery? Tak je to prostřednictvím dvoufázového ověření. A to vlastně je takové ověření, které poskytuje dodatečnou vrstvu zabezpečení. To znamená, že i když doplníte vaše heslo, tak ještě vám stejně přijde nějaký kód na telefon, který byste měli doplnit a tím pádem ten systém ví, že jste to vy,
kdo je u počítače a kdo zadává ty přístupové údaje. Co se v dnešní době možná docela podceňuje, tak je zabezpečení zařízení. Nezapomeňte, že na vašem smartphonu nebo chytrém telefonu máte přístupy k hodně aplikacím a vlastně i vašim e-mailům, fotkám, dokumentům, které máte jak na internetu, na počítači, na cloudovém řešení, tak vlastně i díky tomu to můžete mít na vašem smartphonu. A opravdu mějte vaše mobilní zařízení vždy na dohled a uvědomte si, že pokud byste ho nechali ležet bez uzamčení, vlastně odemknuté, tak jste ve stejném nebezpečí, jako kdybyste měli odemknutý počítač někde na veřejnosti. Takže i ten váš mobil, který jste zvyklý nosit často u sebe, tak by měl být opravdu zabezpečený nějakým heslem. Když se bavíme o pravidlech zabezpečení vašeho mobilního zařízení nebo tabletu, tak určitě je důležité, abyste nikomu neříkali ten PIN. Jaký máte PIN nebo gesto. Zase, bavíme se tady o tom, že váš PIN by neměl být snadno uhodnutelný. Takže by to nemělo být třeba datum vašeho narození nebo rok vašeho narození. Zkuste si tam dát jinou kombinaci čísel nebo jinou kombinaci gest. V každém zařízení použijte i jiný PIN, jiné gesto, protože opět, když to vám někdo jeden to vaše gesto vlastně prohlídne, tak může mít potom přístup do vašich všech zařízení. No a taková čtvrtá rada, ale důležitá, nenechávejte zařízení bez dohledu. Další tip k tomu, abyste se chránili a bezpečí jste byli v online prostředí, tak jedním ze způsobů je taky, abyste měli aktualizované pluginy, operační systém, dokumenty, editory dokumentů. Určitě je fajn, když si budete aktualizovat váš software pokaždé, když vám přijde oznámení, které je důvěrohodné. Používání nejnovějších verzí můžete zajistit jak v ověřených a samozřejmě oficiálních App Storech, tak i počítač vám většinou to posílá automaticky. A co je dobré, tak prohlížeč Chrome se aktualizuje automaticky, proto se snadno můžete nechat ochránit za pomocí těch nejnovějších technologií, které Chrome nabízí. Samozřejmě ty vývojáři vždy se snaží, aby nebyly prolomitelné ty jejich sítě proti ochraně hackerům. A co já jsem třeba donedávna opravdu nevěděla, byla jsem kolikrát líná si aktualizovat mobilní aplikace, tak to je určitě taky dobré, protože právě ty vývojáři vždycky aktualizují tam některé ty chyby a i bezpečnostní prvky, které vám můžou potom být jako k ochraně vašich soukromých zpráv, dejme tomu na nějaké Messengeru, WhatsAppu a tak dále. To je právě to, co jsem teďka zmiňovala, tady tento slide, takže určitě pokud se bavíme o zajištění ochrany dat a aplikací, tak vždycky důvěřujte jenom těm ověřeným oficiálním zdrojům, to znamená Google Play Store a Google Play Protect, tak to je jenom taková integrovaná malwareová ochrana pro Android a je to mobilní aplikace, která vždy stahujete ze zdrojů, která důvěřujete, to znamená vlastně máte je na Google Play Store všechny tyhle aplikace. Bezpečné prohlížení, tak určitě jste se setkali s tím, že pokud jste zadali nějakou webovou stránku, která vám nebyla, nebo která byla nedůvěryhodná, tak většinou Google Chrome je zařízený na to tak, aby vás varoval, že to není zabezpečená stránka. Nezadávajte osobní údaje na podezřelých webových stránkách. To je určitě taky dobré, abyste se ochránili potom právě ke zneužití vašim datům. Sdílejte informace o sobě a všechny vlastně i informace, které jsou důvěryhodné, lépe řečeno pro vás jako osobní, tak jenom na zabezpečených připojeních, to znamená ne na veřejných Wi-Fi nebo někde na veřejných prostranství, kde máte vlastně nezabezpečené internetové připojení. Rozhodně doporučuji neprovádět žádné transakce na veřejných počítačích a přes veřejnou Wi-Fi. Abyste si uměli určit, jestli ověření adresy a webu, nebo lépe řečeno, jestli web je bezpečný a ověřený, tak k tomu slouží ikonka zámku, zelená nebo šedivá, kdy ta vám právě ukáže, že můžete
důvěřovat té dané webové stránce. Tak je dobré zkontrolovat si, zda adresa webu, který chcete navštívit, začíná schématem HTTPS. Znamená to, že vaše prohlížení bude bezpečnější díky zabezpečenému spojení vašeho prohlížeče i s tím webovým serverem. Pokud se bavíme o vaší Wi-Fi v domácnosti, tak zase doporučuji mít silné heslo, to je základ všeho. V případě potřeby, že zjistíte, že vás třeba někdo bere data, tak určitě změňte heslo. A mějte přehled o všech, kdo mají k vaší síti přístup, protože tam najednou můžete mít napojený o někoho, koho nechcete, a potom se právě může stát, že vám může čerpat data, nebo dokonce se i vám napojit na nějaké vaše zařízení, protože hodně zařízení v domácnosti už jsou spojena přes jednu Wi-Fi. Co doporučuji, tak abyste si provedli trošku kontrolu vašeho zabezpečení, tak vezměte si své zařízení a vyhledejte adresu g.co/security-checkup. Zkuste se přihlásit, pokud nejste ještě přihlášeni k účtu Google, a zkontrolujte si výsledky a podnikněte opatření k vylepšení zabezpečení. Vlastně tam uvidíte, jaké všechny zařízení jsou například přihlášení do vašeho účtu, jaké jste nedávno udělali bezpečnostní události, jaké máte ověření a tak dále. Kontrola nad využíváním vašich údajů na internetu. Co je hrozně důležité, tak si říct, jaké údaje sdílíte. Pojí se to zejména na vaše sociální sítě, na vaše profily a informace, které jsou nalezitelné o vás na internetu. Údaje v účtu Google pod kontrolou si můžete zkontrolovat tak, když si i vygooglíte soukromí a zabezpečení vašeho Google účtu. Dejte si například do vyhledávání, proveďte kontrolu soukromí v Google a tam už si můžete nastavit, jaké máte ovládací prvky činnosti, přihlášení do Google, jestli máte to ověření. Vlastně pro, říkám, je jednoduché, když se teda zadáte do Google, dejme tomu ověření vaší ochrany, ale tady máte konkrétní adresu myaccount.google.com/privacy-checkup. Co se týče souboru cookie, tak to je také hodně rozebírané téma. Soubor cookie je krátký text, který doporučuje odesílá návštěvy webu. Díky tomu se vám potom zobrazují i relevantní informace, preferovaný jazyk a další nastavení. Například to souvisí i s reklamama. Co vy si můžete udělat, tak vy samozřejmě můžete i si nastavit, že chcete vymazat cookies, to je v prohlížeči Chromu v pokročilém nastavení a ochraně soukromí a tam si to všechno můžete ovládat. To samé i ovládání zobrazování reklam Google. Na nastavení reklam můžete personalizovat údaje, které Google využívá, nebo personalizaci zcela vypnout. Zase se stačí do Google dát do prohlížeče nastavení reklam Google, moje osobní údaje a vlastně tam si opravdu můžete všechno lehce zkontrolovat, co chcete sdílet, co chcete, aby se vám zobrazovalo, co ne. Jak jsem zmiňovala, tak udělejte si takový soukromou kontrolu i vašich sociálních sítích, ať už je to Twitter, Facebook, Instagram nebo třeba YouTube. A v kolonce osobní údaje, privacy, tak si zkontrolujte, s kým co sdílíte, jaký tam máte základní nastavení, jestli všechno sdílíte veřejně nebo máte osobní účty. Co je také dobré, tak když si dáte takzvaný Google Alerts, tak si můžete pomocí klíčových slov vytvořit vlastně upozornění, které vám budou posílat, že vás někdo zmínil na webu. Dáte si do Google Alerts a tam vlastně budete vidět potom u vašeho nastavení možnosti, že si třeba tam dáte vaše jméno, aby vás to upozorňovalo, když se o vašem jméně bude psát, tak aby vám byl zaslán e-mail. Neposlední řadě, tak určitě si přečtěte více o bezpečnosti na internetu, takzvaném Centru zabezpečení Google, o Centru bezpečnosti Google. Adresa je safety.google/initl/cs nebo pro Slovensko safety.google/initl/sk.
Tam se můžete více dozvědět o technologiích, jak se chránit a jaké data chcete sdílet nebo naopak nechcete. Co si odnést z tohoto webináře? Určitě buďte připraveni. Převezměte kontrolu nad nastavením ochrany soukromí, projděte si všechny vaše sociální sítě, webové prohlížeče, e-mailové schránky a to, jak máte to nastaveno, abyste co nejméně sdíleli, pokud byste sami nechtěli. Dávejte si pozor na phishingové útoky, nenechte se nachytat. Udělejte si kvíz, který jsem vám v tomto webináři doporučovala. A pečujte o své zabezpečení. Provádějte kontroly. Můžete si pořídit vlastně nějaký antivirový program. A určitě si jednou za čas zkontrolujte, jestli máte to nastavení všechno takové, jaké chcete, aby bylo. Děkuji vám za pozornost, tohle je vše a budu se těšit u nějakého dalšího webináře. Mějte se hezky.